mejor, ¿no? Thank you.
Jim. Dneska, protože papíru do hospodu. Ať do něj, ale! 5 minut, ty vole, to abys měl kopačku na té hlavě. Dobře, Kamil! Dobře, Kamile! Pěkný! Co to? Patriku, jdi do něj! Dobře! Dobře, Martina, pryč! A jedem! Jdi do něj! Hraj, Loši, hrajem! Dobře, Martin! Thank you.